Když se vašim dětem daří, je to radost. Jaké to ovšem je, když láska mezi dětmi působí rozbroje? Betuška byla vždycky šikovná, že udělala si vysokou, má krásné zaměstnání. S Tomáškem to bylo horší, to je neprůbojný kouk. Prostě mamánek. Jel se podívat do Ameriky, tam si tu práci našel, dělá tam plavčíka, je i dobře placený. Kolik jste zachránil lidí už v bazénu? To nějakých těch 4-5 to určitě bude. Já ti nevěřím ani slovo. Prostě mi to přijde zvláštní všechno. Proč do mě pořád takhle šiješ? Protože si vymýšlíš. A v čem si vymýšlím? V tom, že jsem v Americe, že pracuju, že mám dobrý peníze, nevyžaduju od mamky, aby mě nějak dotovala nebo něco, aby mi dávala ona peníze. Ona jednou nevyžaduješ. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, hezký večer. Hezký večer vám všem, kteří se díváte na nebezpečné vztahy. Ty jsou tady opět v celé své parádě, bych řekl, doslova do písmene s Maruškou. Maruško, hezký večer. Hezký večer. Maminka, která je maminkou na 100% úvazek, maminka, která si myslí, že je dobrou maminkou a maminka, která zůstala s dětmi sama, protože táta byl grázl, hajzlík a opustil vás kvůli jiné ženě a teď už má svoji vlastní rodinu. A od okamžiku, kdy se vlastně odstěhoval, kdy se vaše životy rozdělily, zapomněl nejen na vás, ale na to, že má dvě děti. Ano. Řekl jsem to všechno taky. Ano, je to tak. Já bych mu dal facku. Hádali jste se? Hodně? Hádali jsme se dost. Takže už to bylo nevyhnutelné. Ano, ano. Smrt. A bylo to skrz tu dámu, že jo, jestli se napletu. Ano, on se našel jinou paní, teda zamiloval se a nechal mě s dvouma dětma. Vlastně samotnou, že jo, bylo to těžký, teda jako, jak po finanční stránce, tak vůbec jako ty děti vychovat, protože ženská, když zůstane sama s dětma, tak je to opravdu... Pro ní složitý. Ano, složitý. A jedno, jestli jsou děti už potom větší, nebo jestli jsou menší a samozřejmě, když zůstane bez prostředků, protože ten váš teda ani nějak moc zásadně neplatil, ne. Takže... To, jako to se muselo pořád uhánět a k soudu a na policii, že o trestní oznámení, aby vůbec jsem z něj nějaký peníze vůbec vydalovala. To almužnu, myslíte? Ano, peníze? Almužnu. No, to je jedno. Toto je stranou, dneska už máte dospělý děti, takže zaplať pán Bůh za to, zvládla jste to na jedničku, tak máte moji poklonu. Děkuji. Tomáš a Bětka. Tak. Takže Bětka je ta mladší, Tomáš je ten starší a mě zajímá hlavně Bětka teďka v tuto chvíli, protože ona je ta, odpusťte mi, silnější, ta připravenější pro život, protože ona vlastně vystudovala vysokou školu, o ten život se tak nějak jakože postarala. Máte pravdu, Bětuška byla vždycky šikovná, zařídila, dokázala si zařídit všecko, dodělala základní školu, potom střední, že udělala si vysokou, má krásné zaměstnání, je paní učitelkou, takže... Vydělala slušný peníze? Ano, vydělala slušný peníze a nikdy s ní jako nebyly problémy. S Tomáškem to bylo horší, to je takovej... Jak bych to řekla, neprůbojný kluk. Jo, toho jsem musela ke všemu vést, navádět toho, aby vůbec něčeho dosáhl, základní školu teda dokončil, pak střední, ale na vysokou to už neudělal. Teda takže s ním vždycky byl tak trošku problém. Nikdy se nikde neuchotil, nikdy žádnou holku nepolíbil, tak, jak se říká. To je pravda, ano. Prostě mamánek, promiňte. Ano, je to k tomu tak. Jsem se chystal. Máte pravdu, k tomu je to jsem tak. Se chystal. Prostě je to kluk, chlap, který se drží a držel máminé sukně. Ano. A víte, že to je špatně? Je to špatně, já vím, ale tam to prostě jinak nešlo. Tím, že jsem na ně zůstala sama, tak možná ta Alžběta to cítila, takže tý mámě musí pomoct, tak si takhle dokázala všechno zařídit, ale ten kluk byl neprůbojný, prostě on nechtěl, ani když jsem mu nutila něco, že by šel vůbec nevyřídit nikam na úřady, nebo v žádném případě. Takže se opravdu držel, ano, tý mojí sukně. Ale chápete, že to bylo Alžbětě líto? Ale já jsem je jakoby, víte co, nerozdělovala, já jsem je brala stejným dílem, jako já, možná, že to Alžbět celý to bylo, ale nemělo co, já jsem je měla stejně ráda, mám do dneška oba dva. Maruško, ne, takhle to není. A tím nechci zlehčovat lásku, možná máte oba dva stejně ráda, ale ono je to tak, že když se člověk věnuje tomu jednomu víc, jako v tom smyslu, že vlastně je neschopnej, a toho druhýho nechává volně projít tím životem, protože je samostatný a zvládá to, tak
Já si myslím, že to je vlastně taková ta chyba, kterou rodiče kolikrát vlastně zjistí až opravdu v tom pozdním věku dětí, až jsou ty děti dospělí, protože dneska nebudeme si nalhávat. Já to řeknu, jak to je, jako Tomášovi je 31, Alžbětě 27. Alžběta, ta je prostě připravená pro život ze vším všudy. Ano, a Tomáš se našel teprve teď a proto jsme vlastně trošku tady, protože chcete znát některé detaily, nějakou pravdu. A víceméně jste tady, protože jste napsala, ale přicházíte taky proto, že Alžběta je přesně ta, která svýmu bratrovi nevěří. A to je to, co vás trápí. Ano. To je to, co vás trápí, že dva sourozenci spolu prostě nefungují. Ano, Tomáš vlastně odjel, nakonec si teda našel práci po dlouhé době, teda jel se podívat do Ameriky, tam si tu práci našel, dělá tam plavčíka, je i dobře placený, občas se teda vrátí. Jo, jsem za maminkou, že jo, za sestrou, ale myslím, že je finančně jakoby tam zabezpečený a Alžbětka možná tak trochu závidí, jo, nebo na něho žádlí, já nevím, jestli to je závist nebo žádlivost, ale myslím, že jako konečně se ten kluk trošku uchytil, protože ta Alžběta nikdy nepotřebovala vodit za ručičku tak jako on. Mm-hmm. Třeba to nepotřeboval taky, ale zjistil, že když ho bude vodit maminka, tak je to v tom životě pohodlnější. Já vím, že vám to vracím pořád jako bumerang, já se omlouvám, ale já prostě nechci šetřit ani vás jako maminku, která by se mohlo potom ukázat, že je jenom slepě naivní. Možná máte pravdu, no ale já si to nemyslím, tedy já si myslím, že no, kdybyste si to potřeboval trošku pomoc, jako rozumíte, do života. No, a když mu bylo 10? No, jako starší. No, když mu bylo 25, tak už ne. A když je mu 31, tak už vůbec ne. To už by se měl starat o vás, ne? No, to je pravda, to jako tak, jo. Tak dobře, tak teďka vydělá nějaký peníze, takže vám vždycky doveze dárky a tak je to vždycky hrozně moc fajn, pak se zase po nějaký krátký době zbalí, jede znovu do Ameriky. No, říkal jsem, že ten vztah vlastně vašich dětí mezi sebou je tak říkajíc nefunkční. Já neříkám, že by se spolu úplně nebavili, ale vy jste teďka říkala, že vlastně vaše dcera možná trošku žárlí, závidí. Zase já vím, že Alžběta říká, že bráchovi nevěří. Brácha ten by zase chtěl, jako aby mu sestra věřila, že nemá důvod mu nevěřit, ale neumí jí přesvědčit, že vlastně ta důvěra by měla být vzájemná. Já jsem ji taky několikrát přesvědčovala, tu Alžbětku, že Tomáš by přece nelhal, že mu věřím, že opravdu do té Ameriky jezdí a několikrát i fotky posílal a přes sociální sítě, jo, zprávy a tak, takže není důvod jako mu nevěřit. Myslím, že jako opravdu tu práci tam má, je zabezpečený, ale proč si to ta Alžběta myslí, já jsem na to nikdy nepřišla. Když vám to vždycky říkala, tak jste říkala, ale ne, to není možné a to není pravda. Ano, to jsem říkala, to jako že jste to zase zdůvodnila po svým. Já teda Tomášovi věřím, já nemám důvod mu nevěřit, mě jako se nestalo, že by mi dal nějaký důvod mu nevěřit. Hmm. Jo, chápu to, rozumím tomu, ale přece by vaše dcera netvrdila něco, o čem by nebyla přesvědčena, že to je pravda. Zeptám se právě jinak. Vy věříte Tomášovi? Ano. Ale proč nevěříte Alžbětě? Protože si myslím, že tam je ta žárlivost, že vlastně už od toho dětství, ano, od toho dětství, že ona se dokázala takhle o sebe postarat, všechno zařídit a tohle. A já jsem asi opravdu toho Tomáše pořád musela vodit za ručičku ve všem, jo, jak to byla škola, prostě ve všem. Hmm. Tak možná, že to v ní i zůstalo, jo, taková nějaká ta žárlivost až do dnešní doby, když už teda, ale nemá prostě proč, nemá důvod na ní žárlit. Já si myslím, že by jako sestra měla být ráda, že se má dobře. No, to ano. Kdyby o tom byla přesvědčena. No, tak to je jiná věc. Já vím, že vám dávám brouka do hlavy, ale já nechci vám dávat brouka do hlavy. Akorát, jestliže mě aspoň trošku znáte, tak víte, že si kolikrát hraju ze slovíčky jenom proto, aby člověk začal víc přemýšlet. A aby třeba i to, co má tak nějak zaciklený jenom před sebou a vidí jenom tu svoji pravdu, tak aby malinko těma očima ohnul doleva, doprava a řekl si, ta pravda může být vlastně opravdu i na té druhé straně. Tak je to jakou výhodu má Bětka z toho, že by pomlouvala svého bratra? Co by z toho měla? Já nevím, třeba si myslí, že jako jí mám mít ráda, takže jako ale co by z toho měla? Budete jí mít víc ráda, když
vám ho bude pomlouvat, když ví, že je teda mamánek, no tak to nedokáže, ne, no, že to ne, nebudete jí mít víc ráda. Lidi si ji taky nebudou víc vážit, jako když bude o bráchovi říkat věci, že mu nevěří. Já teda vůbec nevím důvod. Nevím důvod, proč to ta Alžběta dělá. Jako, zeptáme se jí. Zeptáme se jí. Je tady. Alžběto, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, pojďte. Jak já jsem se na vás těšil, Větuško. Ahoj, Alžběto. Protože já chci taky všechno slyšet a vědět a tak. Nechci být jenom jako mý kolegové, kteří s váma mluvili a říkali, je to hrozně příjemná mladá dáma, prostě akorát nevěří svýmu bratrovi. Akorát, tak to je takový v úvozovkách. Ono je to docela zásadní. Můžu se vás napřed zeptat na jednu věc, která s tím vůbec nesouvisí. Ano. Měli jste se rádi jako děti? Tak to jsme se určitě měli rádi, ale prostě vždycky jsem viděla, že tam ta mamka prostě věří víc v něj, nebo nechci říct věří, ale furt pomáhá jemu. Vás nepodporovala prostě? Asi třeba i jo, ale ne takovým způsobem, co bych si já třeba představovala, co bych potřebovala. Pojďte to mamince teď říct, protože maminka je připravená na pravdu. Proto je tady, ostatně napsala ona sama, takže musela počítat s tím vším, že tady dneska uslyší věci, které pro ní budou buď příjemné nebo nepříjemné, nebo obojí dohromady. Může jí něco bolet, může jí něco rozplakat, samozřejmě to tak v životě je, může jí ale něco potěšit. No prostě vždycky pro tebe to byl Tomášek, miláček a já jsem si všechno musela prostě probojovat sama. Alžbětko, ale ty jsi byla taková průbojná, ty jsi byla velice šikovná. Ano, já jsem musela. Už od malička jsi byla šikovná, všechno jsi si dokázala řídit, školu si udělala bez problému. A víš, že s Tomášem vždycky byly jako starosti, že on těžko dodělával tu školu. Těžký to s ním bylo. Protože to je lempl. Línej lempl. Ale tak nemůžeš říct, že je lempl, jako on se snažil, Byl rád, že udělal střední školu, pak si ho hnala na vysokou a jak to dopadlo? Akorát to byly vyhozený peníze za soukromou školu. To je pravda, neudělal tu školu. Peníze, kterých jsme neměli prostě tolik, aby jsme jen tak vyhodili. Tak v tomhle máš pravdu, to jako jo, ale... Já se vás na něco ještě zeptám, Maruško, jestli můžu, teda když jsme u toho, neberte to jako podpásovku. Já se malinko vyzkouším, jak moc vás zajímala vaše dcera, jak moc se vás zajímal váš syn. Protože jste mi říkala, že váš syn je plavčík v Americe. Na druhé straně jste mi říkala, že Alžběta vystudovala školu vysokou a že je učitelkou. Víte, kde učí? Jestli na střední nebo na základní? Já mám dojem, že na základní škole. Ne. No, to asi těžko. Na střední. Tak to se omlouvám, já jsem si myslela, že na základní. To by se ale měla jako vědět, tohleto. A můžu se na něco ještě zeptat? Myslíte si, že má vaše dcera přítele, nebo že ho nemá? Myslím, že má přítele, určitě. A víte, co vám říkala před půl rokem? Tak to se nepamatuju. My jsme se rozešli. Plánovali jsme rodinu a rozešli jsme se. A vy jste jí říkala větu, život jde dál, najdeš jinýho. Já poslední dobou jsem měla takový trošku jiný období, takový divný, že já si to opravdu nepamatuju, protože mami, to je prostě furt Tomášek, ale takovýhle věci jsou důležitý přece. Tady na ty dvě otázky mě navedla vaše dcera. Jenom abych se vás zeptal, protože byla přesvědčena o tom, že to prostě nevíte. Že i když vám něco říká ze svého života, nebo když má nějaký trápení, nebo prostě když má z něčeho radost a chce se vám pochlubit, nebo prostě svěřit, tak sice ano, ale stejně ji neposloucháte. Je to tak? Já se tě, Alžbětko, omlouvám, ale já jako prostě vím, jak jsi šikovná holka, že prostě ten život, ty jdeš tím životem, proplouváš s ním úplně bez problémů. Ale jo, ona má takže, taky starosti a problémy. Já taky mám svoje problémy. Ale jinak teď mám vás řekla, přece ráda stejně. Teď jsem se snažila o rodinu, rozešli jsme se s přítelem a ty o tom ani nevíš, mami. Nevím, no. Tak zase ale bude líp. Ale že víš, jako... že Tomášek jezdí do Ameriky dělat plavčíka. Ale ty pořád jako na toho Tomáše nasazuješ, jako proč mu nedůvěřuješ, že v té Americe pracuje? Protože je to prostě divný. Jako a co se ti na tom zdá divnýho? Mně to nepřijde divný, co se mi na tom zdá divnýho? Tak říká ti, kolik si tam vydělává peněz, přitom bys mohla vědět, že plavčík jako není moc dobře hodnocená práce. Tak to nemůžeš hodnotit tady podle nás, že jo, tam v té Americe přece jenom jinak platí ty lidi.
Jako jo, ale člověk si asi dokáže zase na internetu najít informace a vím, kam Bětuška míří. A já vás malinko zklamu, ta částka, kterou vám váš syn říká, ani z třetiny neodpovídá. A důvod, proč by mi lhal? Aby se ukázal jako lepší, anebo protože vám prostě lže. A ty máš od Bětku, jaký je na to názor? Ten, který vám... Proč by lhal? Tam prostě plavčíka nedělá. Ale tak přesně... Další věc, vždycky se vrátí. Je úplně vyhublej. No, protože asi tam málo jí, no tak... Málo tam vždycky... jí a když tam má takových peněz, tak proč nechodí do restaurací, proč si nenakupuje jídlo? Navíc plavčík přece dbá o svoji fyzičku, zase to řeknu, koho má potom zachránit, když je takový tenoučkej. No, to je trošku... Jste mi nasadili brouka do hlavy, ale já pořád věřím, že to tak je, tak proč by mi lhal? Důvod, proč by mi lhal? Tak je pravda, že to dnešní setkání a to natáčení jsme podřídili tomu, až bude tady v České republice. My jsme ho oddalovali několikrát, teďka je Tomáš v České republice a není tajemstvím, že tady bude. Co Tomáš neví, tak neví, že tady bude jeho sestra, protože Tomáš, když je v televizi, tak je v jiné místnosti. Teď neslyší, o čem se tady bavíme, takže vlastně vůbec netuší, že tady je sestra. Takže si myslím, že až se objeví tady u těch schodů, tak první, co ho zarazí, že je tady jeho sestra. To je pravda, protože oni se u mě, když Tomáš přijede, tak Alžbětka se u mě ani neukáže, tak jako se vyhýbají. Tak protože kdybych tam byla, tak si budeš stejně všímat jeho, takže bych tam byla prakticky zbytečná. A já myslím ale, že o tebe je to taková trošku žárlivost, nebo rozumíš, nebo že toho Tomáše nemáš ráda, nebo já to ale prostě nechápu. Ale mám ho ráda, je to můj brácha. Já přece prostě... mám ráda oba dva stejně, jako tebe, tak i jeho. No to nevím, to si právě nemyslím úplně. Ale jste taková jakože zapšklá. Zase úplně upřímně, jako myslím si, že ségra, pokud mi budete tvrdit, že ho máte ráda, ale tak stejně jste zvědavá na to, když přijete, protože on vám vždycky nějaký dárek doveze, víte, že vám ho nechává v pokoji, takže jako zase na vás myslí. Takže lakomej není. To, že si peníze třeba vydělává prostě i jiným způsobem, nebo že si je vůbec nevydělává, nebo že já nevím, jak to v životě je, prostě to nám musí říct on. No tak asi pracovat musí, z čeho by tam asi žil, že jo? Z čeho by si kupoval letenky, že jo? Ano, ano, taky dárky. A víš, že vždycky, nikdy na tebe nezapomněl, dárek ti vždycky přivezl. To je pravda, ale prostě mi to přijde zvláštní všechno. Ona se to ukáže, ta pravda. Jste mi říkala, že neodpovídá spousta věcí i mezi kamarády, když něco konzultujete, protože máte přece jenom pár společných známých a že to neodpovídá charakteru časového propojení a spojení a pracovních směn. Samozřejmě můžeme polemizovat o tom, co je takový ten rozdíl mezi náma a nima. Člověk si asi nepamatuje přesně na den, co bylo před půl rokem. Ale vy máte asi brouka v hlavě a proto si myslíte, že všechno není tak, jak to je. Tak, jak to brácha říká. No určitě tak poslouchám. Já na rozdíl teda od mamky poslouchám, co mi mamka o bráchovi říká, protože přece jenom nějaký informace o něm vědět chci. A potom se prostě doslýchám z té druhé ruky zase od těch našich kamarádů jiné věci. Takže to vlastně spolu nekoresponduje? Ne. Prostě ne. Tak možná to vidíš moc černě jako. A vy? Já. Moc důvěří přes růžový brejle. Máte fialový, máte na hlavě. Tak. A tak trošku mě Alžbětka teda nahlodala, jako chtěla bych tu pravdu vědět. Pravdu se dozvíte, až sem přijde váš syn, bude vám ji chtít říct. Třeba vám říká pravdu, třeba jenom Alžběta si myslí, že brácha lže, je to taková nějaká, jak byste říkala, žárlivost, možná je to i to, že člověk si v sobě nese určitým způsobem břímě svého dospívání, protože já teda, co chápu, myslím si správně. Nemyslím si, že Alžběta je zlá nebo zákeřná. Ne, to určitě ne. Jenom si prostě myslím, že jí hrozně v životě mrzelo to, že byť byla holka, byť potřebovala kolikrát tu větší pomoc, tak vlastně jí nepomáhal ani brácha, ale ani maminka. A kdyby se o svůj život nepostarala ona sama, teď nemyslím o to zázemí navařený, nažehlený a tak dále, co jste dělala, tak kdyby se o ten svůj život, ten svůj rozvoj nepostarala sama, tak vlastně by to nebylo. A vy víte sama, že sice jste jí ze školou pomáhala, ale Alžběta byla ta, která chodila na brigády, aby si vydělala peníze. To máte pravdu, ona byla hrozně hodná, ona jako ani po mně nikdy nic nechtěla. Jako... Na rozdíl od Tomáše.
to je pravda, no. Nikdy nežádala, že by mami... Něco bych... chci, ne, tak, ne. Mobil, něco, ne. Ne. Ona se o to prostě postarala a teď si koupila mobil, který byl prostě levný, obyčejný, taky stačil. Ano. To Tomášek potřeboval ten lepší. No, protože si nedokázal ani brigádu najít, aby si... Já vím, ale taky jsem mu mohla koupit ten úplně obyčejný. No jo, tak Tomášek chtěl ten nejdražší. On by nechtěl ten obyčejný, no, no obyčejný, to tak prostě je. No nic, milé dámy. Není to moment překvapení teďka nastane pro vašeho bratra. Jsem zvědavý na ten jeho výraz, až přijdete, možná omdlí, pokud je tak slabý, jak vy říkáte. No, nevím, ale já myslím, že docela teďko v té Americe jakoby trošku zbužnil, sice zhubnul, jo, ale zase když přijde, tak ho trošku vykrmím a zase odletí, no, tak těžký. Ale tak snad to, je to trošku lepší, no. No. Že to ustojí, protože... No doufám, že to dneska ustojíte vy. Tomáši. Já vás zdravím. Taky dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj. Ahoj Tomášku. Ahoj mami. Kolik uplavete nejvíc, tak nějak jako, abyste se neutopil? No tak když dělám plavčíka, tak... Tak těch 20 minut v kuse určitě nějakou rychlostí dokážu plavat. Kolik jste zachránil lidí už v bazénu? Tak to nějakých těch 4-5 to určitě bude. Jasně. Kolik jste jich utopilo? Ani jeden, Bětko. No, vy dva jako sourozenci se na jedné straně nezapřete, na druhé straně teda, co se škádlívá, to se rádo mívá, musím říct. Takže ono, některé ty věci jsou takový, jaký jsou. Já vím, že jste teďka naštvaný a překvapený tím, že tady je vaše sestra, že jste počítal s tím, že tady bude maminka, bude o vás pět chvály. Tak já vás teďka jenom tak nějak jako, že informuju. Maminka o vás mluví hrozně hezky. A sestra z části. Má vás ráda, ale nevěří vám. Řekl jsem snad všechno. Mm-hmm. To není žádná novinka u nás v rodině, tak proč? To je furt stejný. Proč, tak je, proč vám vlastně vlastní sestra Tome nevěří? No, já myslím, že i kvůli tomu jsme tady, to bys snad mohla říct, Bětko, ty sama, proč pořád řekla. Se do mě ona to řekla, já to teďka chci slyšet od vás. Roznášíš po mě, já nemám ponětí, proč to co dělá roznáší, Bětka. To mě zajímá, co roznáší, co se k vám dostalo? Tak samozřejmě máme nějaký společný přátelé a... Ty přátelé mi říkali, že Bětka o mě říká hnusné věci. Jaký? Tak například, že kradu tady v obchodech v Čechách. Nemám ponětí, proč bych musel krást, když si v Americe vydělávám peníze. Krade tady? To jste říkala? Takovýhle věci jsem neříkala. Jasně. Asi by poškodila taky sebe a maminku. No a co ještě říká teda? Tu jsou různé věci, krádež, potom, že chodím za holkama, když přijdu v Čechách, přitom mám přítelkyni někde. Jinde, takže... A kde jí máš, tu přítelkyně? Dětko, furt to musím opakovat. Máš jí tady, dokola. Nebo tak jezdíš furt do Ameriky a máš přítelkyně tady teda? Ne, já nemám přítelkyni žádnou, ale říkáš, že mám někde přítelkyni, pak říkáš jiným lidem, že chodím za jiným přítelkyním, takže... Jo, takhle. Si vyber jednu pravdu. To nejdřív prokonzultuj se mnou, já ti řeknu, jestli to vůbec pravda je, a pak to můžeš říkat mým kamarádům. Tome, můžu se na něco zeptat, je to úplně mimo mísu, ale... Klidně. Jste mladý člověk, jste v Americe a člověk se vždycky Amerikou jako chlubí a mě by zajímala jedna taková věc, taková drobnost. Proč máte Facebook? Proč mám Facebook? Tak za prvý, abych se viděl s kamarádama, který nevidím v Čechách, protože jsem v Americe. Jasně. Abych se udržoval s rodinou, protože mamka taky má Facebook, takže... Jasně, ale vy tam nemáte na tom Facebooku ani jednu fotku. No, tak na Facebooku, proč všechno sdílej jenom na Facebooku, když to můžu mamce poslat privátně, zprávama. Mamka to uvidí, s mamkou se popovídáme, i Běrce posílám fotky. Jasně. A přes Skype. Nebo přes Skype, tam se krásně vidíme, popovídáme si. Ale nechceš si s tím pochlubit. Na Facebooku. Bětko, já se nepotřebuju chlupit tím, co dělám, tak prostě vím, že to dělám já, vím, že to dělá, že mamka moje ví, že to dělá, mamka je na mě pyšná, tak já nemám důvod. Musíš tam vidět krásné věci, proč
To neukážeš ostatní. Ale proč bych to potřeboval ukazovat, Bětko? Já se jenom ptám, jako to není jako důraz toho, že musíte něco dávat, jako to je prostě každýho privátní věc. Já se jenom říkám, proč mladý muž, který je navíc jako hezký, tak proč, když má Facebook a má Instagram, tak proč jsou ty profily vlastně prázdný? Tomu nerozumím. Prostě nemám takovou povahu, já nepotřebuji sdílet svůj osobní život. Já vím, ale prostě si vůbec Instagram udělal, protože ten je jenom o fotkách a vy tam máte jako postnutých fotek nula. Přitom vás tam sleduje 300 lidí jako a vy sledujete asi 2000 lidí, tak já nevím. Tomu nerozumím. K čemu to je vlastně potom teda? Protože napsat si můžete na Skypeu, napsat si můžete SMSku, to dneska všechno funguje. Tak já ty sociální sítě mám kvůli tomu, že já rád koukám na to, kde ostatní lidi jsou. Já se koukám, co dělá Bětka, já se koukám, co dělá mamka, ale že bych já potřeboval sdílet to, co já dělám se všema mimo rodiny, nepotřebuju to. Víte, co vám řeknu jako naprosto, naprosto upřímně, že nebýt jednoho vašeho kamaráda, který s váma letěl do Ameriky, tak vám nevěřím, že do té Ameriky lítáte a přikloním se opravdu na stranu Bětky. Ale musím vás, Bětuško, zklamat, do Ameriky opravdu lítá. Když já jsem ti to říkala, že mu můžem věřit. Tak lítá tam, ale... Lítá. Teď jde jako o to. Ty vidíš moc všechno černé, Bětko, víš? No. Chcete mi říct něco o té Americe třeba v souvislosti s tím, že tam byl i váš kamarád? Teď myslím Romana, aby jsme mluvili o tom stejném. Tak s Romanem jsme začínali ve stejném kempu, teda, kde jsme dělali plavčíky. A myslím, že s Romanem vycházíme úplně v pohodě. A žádné jako osobnější vztah s Romanem asi nemáme. Prostě jsme tam se poznali a děláme oba dva plavčíky. Aha. Takže jste letěli letadlem spolu, přiletěli jste, ubytovali jste se. Přesně, jak to chodí úplně začali normálně. Začali jste pracovat a pak jste zase teda potom po těch pár týdnech, nebo jak to bylo, vy jste tam byli spolu 4 měsíce vlastně, tak po 4 měsících jste to zase zabalili, vzali peníze, nasedli na letadlo a vrátili se domů. No tak já tam jezdím kontinuálně, že jo, každý rok jasně, tam. Ale on s váma letěl poprvé. On se měl letět poprvé, přesně tak. A teďka už tam lítá zase on i taky nějak pravidelně jít, že jo? Já myslím, že tam lítá pravidelně stejně jako já. Když se teda míjíme, protože každý máme ty směny trošku nějak jinak, ale... Víte, co je zvláštní pro mě, že Roman říkal, že když jste tam spolu poprvé letěli, tak jste tam sice spolu přiletěli, že jste ho zavedl opravdu na ten bazén, že on se opravdu domluvil na práci, ale vy jste za 2 dny zmizel a vrátil jste se až 2 dny před odletem. No tak my vždycky, když tam letíme, tak my nikdy nevíme, kde budeme pracovat, takže my můžeme pracovat. Ale vy jste mi teďka říkal, že jste pracovali celou dobu spolu. Teď jste mi to řekl. Ale tak my jsme se vydávali občas to, jako ne, se nevylučuje. Nevydávali, to vám právě teďka jako se snažím říct, že jste se vůbec neviděli, že jste se viděli 2 dny po příletu a potom 2 dny před odletem a vy jste pak 4 měsíce byl někde. Já se nepamatuju, jsem se viděl 2x nebo 3x, prostě vím, že jsem ho tam viděl v té době. Já myslím, že pro Romana to byl asi velký zážitek přiletět do Ameriky, dostat tam práci hned. A asi by neměl důvod si vymyslet, že jste po 2 dnech zmizel. Ale měli jste třeba směny každý jiný? Měli jsme každý jiný směny, proto já vám říkám, já jsem Romana nepotkával každou hodinu, já vám nemůžu říct, rozvrch Romanův. Já jsem tam byl za sebe sám plavčík. Ty si řekl, že ani nevíš, kde on byl, na jakém bazéně nebo na jaký pláži? No nevím, tak my s Romanem nemáme žádný kamarádský vztah. Prostě Roman tam je sám za sebe, já jsem tam sám vy za sebe. Vy jste mi, Tomáši, před chvílí řekl. Že jste se bavili. Vy jste mi před chvílí řekl, že jste letěli spolu a že jste tam 4 měsíce trávili spolu. Slovo trávili spolu znamená byli spolu celou dobu. Já jsem slovíčkář. No, koukám. Já jsem slovíčkář. To nebyly 4 měsíce pobytu, takže se někde budete vídat. Já vám chci znovu zopakovat. Roman řekl, že jste po 2 dnech zmizel, nikdy vás neviděl po dobu 4 měsíců a 2 dny před odletem jste přišel zpátky. Už jste se do toho zamotal, co? No to ne, tak asi byl na jiný pláži, ne? Přesně tak, já jsem pracoval na svém pracovišti, Roman na svém. My jsme se vídali, ale nebylo to žádný kontinuální vídání. Tak vydání. Vy jste se vídali, Bětko, on říká, že proč jste do mě pořád, nevídali. Ale proč do mě pořád takhle šiješ? Protože si vymýšlíš.
A v čem si vymýšlím v tom, že jsem v Americe, že pracuju, že mám dobrý peníze, nevyžaduju od mamky, aby mě nějak dotovala nebo něco, aby mi dávala no, peníze. No, najednou nevyžaduješ. Jak najednou, tak si vydělávám. Já za to nemůžu, ty jsi vybrala vysokou školu a teďkon lituješ toho, že vás vysokoškoláku je prostě v Čechách 5 000, 20 000 a nemůžete se na práci dobře placenou. Tak prostě si to měla rozmyslet trošku jinak, tak jako já asi ne. Aha, taky jsem asi měla dělat plavčíka, ne? No, tak třeba kdybys na to vydělala, trošku měla tělo, třeba, tak bys jo, mohla. Třeba. A já myslím, že tobě trošku hlodá taková závist tomu Tomášovi, Alžbětko. Ale já myslím, že mu nemáš co závidět. Jako tam já je... mu rozhodně nezávidím, že ty máš krásnou dělá práci plavčíka. Přece. Kdybych mě nezáviděla, tak přece ty nepovídáš tohle mým kamarádům. Protože ty přece žádnýho plavčíka že chodím za žejnýma holkama nebo co. A proč? Jako bude nějaká, která bude žádlit? Jako, vám to může být jednou, když žádnou nemáte. No tak to sice jo, ale ty kamarádi, který mám, si o mě budou myslet hnusné věci a to přece. Asi jako zdravý člověk řeknete, že určitě. To si budou kamarádi myslet hnusné věci? No tak když předtím následuje to, že někde mám trvalou přítelkyni a že chodím za ostatním, ale to je opravdu hnusný a... Tak máte trvalou přítelkyni nebo nemáte? Žádnou přítelkyni nemám. Tak když žádnou nemáte, jak vám to může být úplně jedno? To sice jo, ale když se na to kouknete z toho hlediska, že to o mě říká moje vlastní ségra, ta nejužší rodina. Tak... Já pak jako nevím prostě, kde mám mít jiný hodnoty, než u té své rodiny. No dobře, tak víte co, já bych řekl, že hodnoty jsou hlavně v pravdě. Takhle bych to řekl já. Protože když už rodina, bavíme se o rodině, tak rodina má vědět pravdu za všech okolností. A i kdybyste, teď mi to odpuste, někoho zabil, tak máma by měla být se sestrou první, která by to měla vědět, protože máma při vás bude stát vždycky. Při obou samozřejmě, při obou. Tak. Jsem rád, že to takhle hezky už doplňujete. Se to naučíte dneska večer. Po té více, která tady byla. Nicméně je tady Roman. Roman? Mhm. Ten, se kterým jste letěl do Ameriky. Ten, kterýmu jste dal kontakt na agenturu. No tak, že tady je Roman, tak je tady Roman. To je... Aspoň poznáš Romana, no. Romane, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Večer. Tak musím říct, že mi jako plavčík nepřipadáte, ale to se omlouvám, tak ono někdy zdání klame. Nicméně, co je pro mě důležitý, to, co jsem říkal před chvílí a jenom v tom chci mít pořádek. Romane, je pravdou to, co jsem říkal, že vlastně po příletu, po dvou dnech vás tam Tomáš jako nechal tak trošku bezprizorního, byť jste dostal práci plavčíka? Je to tak, přiletěli jsme spolu a já jsem trochu spolíhal, že mi Tomáš jako řekne, jak to tam funguje, probíhá, trochu jsem jako na něm tak jako visel a možná se mu to nelíbilo a každopádně se mě možná tak trochu zbavil, ale já mu to jako nemám za zlý úplně. To tak jsem, nakonec jste se tam jako aklimatizoval, jo, jako vydělal jste si slušný peníze, ne? No, víte, minimální mzda, co jako plavčík dostá, no to není moc, to je $7.25. S tím si člověk úplně jako nevystačí jako dobře, ale na to přežití to stačí. A jasně, zkušenost. A jako zkušenost to určitě jako dobrá do životopisu. Zase na druhé straně potom vám dal kontakt na agenturu, která jo. Vlastně tak nějak funguje, myslím tím agenturu paní Dany a jako dneska už tam jezdíte a máte práci. Jo, jako super, ono pak člověk, když už jako tam se opětovně vrací, tak oni mu to zvednou tu mzdu, je to trochu lepší. Dá se, taková jistota jako jo. Je to jako samozřejmě dobrá brigáda, jako pořád těch $7 je víc, než co se člověk vydělá na brigádě tady, jako v Mekáče, že jo, nebo tohle. Ale jako jo, no, tak... Víte, co akorát mi nejde do hlavy? Jestliže vy děláte plavčíka, tak máte plus minus stejně, když budete na jiném bazénu. No, kolem těch 8-10 dolarů to je za hodinu, no. Jo, ale mám se říkáš úplně něco jiného. Ale peněz si vyděláte podstatně víc, protože jenom když si vezmu, když nakoupíte dárky, když si nakoupíte svoje oblečení a takové ty věci a ještě vím teda, co ukládáte, tady v Česku, co říkala maminka, že vám to nosí vlastně na účet, to moc neodpovídá. A tak to je snad moje věc, jestli si vezmu nějaký přesčasy někde a prostě ten zbytek, co já utratím za dárky pro vás. Tak to by bylo ale opravdu hodně přesčasů. Ale já furt nevím, na co si stěžuješ, Bětko, zvu vás do Ameriky, ještě ani jednou jste nepřijeli. Vždycky, když přijedu, tak vám vozím dárky a ty dárky jsou docela drahý, jako to si šahni na srdce, ty jsou docela drahý. Pravda, a peníze ale... opravdu skutečně si ukládá slušný, takže... Od mámy nic takže... nechci, všechno vám dávám.
podle teda svého mínění, když si myslím, že vám dám nějaký dárek, tak prostě vám ho dám. No. Ale kde si na něj vyděláváš? Tak prostě beru přes časy, já nevím, co je na tom blbýho, že beru přes časy. Já ti nevěřím ani slovo. To jsou prostě co celá ty, to je celý prostě naše. Můžu to poupravit malinko. Já se přidám na stranu Alžběty, já vám taky nevěřím ani slovo. Proč mi nevěříte? Prostě tohleto protože nevychází. Prostě, úplně upřímně nemám důvod vám věřit. Možná kvůli Romanovi. A Romane, pracujete společně? No, jak jsem říkal, přiletěli jsme společně a po dvou dnech už jsme se jako neviděli. Ono je to asi docela běžný, že se rozdělou ty lidi pak až na místě. Ono těch pláží a bazénů jo, je tam víc, ale jako... To říká, takže je to normální, potom, že mohl jít na jinou pláž nebo že je na jiný pláži? Nevím teda, jak, po co pořádně jde, ale potom, když jsme se viděli po cestě zpátky na letiště, tak mi přišlo, že trochu jako mlží, nebo nechci to takhle říct zase, aby to nevyznělo blbě, ale přišlo mi, že jako vlastně ani... Chtěl jsi říct jako, že lže? Nezdílel jsem mu ty zážitky, no. Já vás zachráním, Romane, můžu říct pravdu? Ano. Můžu říct pravdu? Řekněte to, prosím. Tomáš vám dal kontakt na agenturu paní Dany, která ji zastupuje vlastně majitelkou a ta vám dala práci a proto tam můžete teďka jezdit vlastně pravidelně? Je to tak. Uh-huh. Co když vám Tomáši řeknu, že jsem si od Romana vyprosil tu adresu, tu mailovku? To si myslím, že je úplně naprosto v pořádku. A paní Daně jsme napsali. Mhm. Co vám řekla paní Dana? No, paní Dana mi odepsala. No, tak je to jedna z mých zaměstnavatelkyn, takže by vám měla odepsat jedna? Asi. Ona je snad jedna jediná, ne? No tak ještě tam jsou nějaký jiný zaměstnavatele, ale ona je jedna z hlavních. Ale. To by přece paní Dana nedovolila. Co když přečtu ten mail? A co když potom mamince a sestře ukážu v mailu fotky, které paní Dana poslala? Tak snad nemáš tak to vysvětli, Tomáši. Takže co, můžu přečíst ten... Prosím, čtěte. Tak my jsme paní Daně napsali jenom, jestli zná Tomáše a jestli pro ní dělá plavčíka, tak odepsala. Jenom vám chci říct, že je Češka. Paní Dana. To není asi žádný. Ale žije v Americe opravdu už přes 30 let a je to, řekněme, postarší dáma. Takhle to mám říct. Daně je kolem, já nevím, 40, 45. Si myslím, že ještě snad není tak zlej věk, ne? Paní Daně je 57 let. Žije 30 let v Americe, Tomáši? 57 let, ale to není podstatné. Tak já řeknu, co nám odepsala, nebo co mi odepsala. Dobrý den, Honzo. Ano, to souhlasí. Tomáš pro mě dělal plavčíka. Ale pak jsme se dohodli lépe, jestli chápete. A je tady smajlík. Nyní spolu máme všeobecně fungující vztah. Posílám naše fotky a pozdravujte ho a že se na něj už zase těším, až se vrátí domů. Dana. No Tomáši, to si děláš srandu. A jenom chci říct, že na těch fotkách teda jste jednou číšník, jednou uklízeč, jednou masér, jednou jste ve společnosti nějaké starší dámy, než je paní Dana, a pak spousta fotografií s paní Danou. Tak si vyděláváme mimo prostě, no, tak takže bych asi nemohl jezdit domů tak často, jak jezdím. Takže ty tam vlastně děláš nějakýho gigola? Ve skutečnosti? Já bych řekl, že ve skutečnosti žije s paní Danou. Co si tady celou dobu vymýšlíš? A dokážeš mi lhát do očí? Všem lžeš do očí. Ale Bětko, ty jsi mi říkala, že nejezdím do Ameriky. Do Ameriky jezdím. Vydělávám si sám na sebe. Vydělávám. Ale říkáš to, jakým způsobem si vydělávám. Dobu, že tam děláš plavčíka. Celou dobu říkáš já jsem nedělal plavčíka. A já jsem nedělal plavčíka? Jednou. A já celou dobu... A kolik tam jezdíš let už? Celou dobu jsem jí nevěřila, ale nakonec teda je to všechno pravda, co se o tobě povídá. A nejenom, že to... Moje, prosím, že to se o mě povídá, když říká, že kradu a že chodím někde s nějakýma holkama, to vůbec není pravda. Ale tví kamarádi, ne s holkama. Ty žiješ se starou ženskou. No a co, tak jsem se nechal zaopatřit. Která si tě vydržuje za peníze, Tomáši.
zaopatřit. Mohl by si se stýkat tady. Ty si myslíš, že u toho nepracuju? To jste zamilovaný. Tak já si myslím, že jsem dost ještě mladý na to být zamilovaný jenom do jednoho člověka, takže... Takže vám voní prostě to přišlo v Americe a... Máš víc, nebo? Vám voní peníze. Jsme na tom takhle dohodnutý, já si myslím, že to každému z nás prostě vyhovuje a já na tom nevidím nic špatného, když prostě se můžou nechat holky zaopatřit, že prostě i já bych se mohl nechat zaopatřit, když není v tom nic špatného. Prostě já neříkám, že to je špatný, ale já jenom říkám tu věc, že nechápu, proč to normálně neřeknete. A vy si myslíte, že je to jednoduchý v téhle rodině? A vy si myslíte, že je jednoduchý teďka pro ně, aby vstřebali to, že jim vlastně už 5 let lžete? No, Tomášek. Takhle jsi se vychovala. Promiň mi to. Promiň mi, že jsem ti nevěřila. Hele, mami. Vy jste to tušil, že jo? Nebo věděl? Co mi povíš mami, na to? Já mám to tak. Já jsem věděl, že tyhle peníze jako plavčík mít nemůže, ale... No. Nechtěl jste to prostě rozumět. Nemohl jsem jen tak jako... Ale Tomáši, peníze nejsou všecko přeci. Že máš peníze. No, na mě. Pro mě na prvním místě je rodina, co si myslíš, že já vás nezvu do Ameriky, teď vás furt zvu. My jako rodina, a my jsme se teďko za tebe styděli. Já se jí na jednu stranu nedivím. Ona paní učitelka a její bratr tamhle v Americe, tam dělá nějakýho... Sestra je ženskýma. To je teda opravdu ostuda. To sestra pěkně vybarvila. A já jsem ti tolik věřila, tolik. Hele, já mám mysl čistou, mami. Cegra. Víte, kdybyste byl zamilovaný, tak vám takhle mávnu rukou a řeknu, na věku nezáleží, protože prostě to se v životě stává. Navíc musím říct, že když jsem viděl fotky s paní Danou, paní Dana na svůj věk opravdu nevypadá. To, že jste se mi snažil nabulíkovat, že je něco přes 40, byl byste blázen, kdybyste tomu věřil. To je nesmysl. Vy víte sám, kolik jí je. Je to váš život, vaše věc. Jenom prostě nelžete. A když už vás někdo živí, tak se za toho člověka aspoň nestyďte. Teď by ti mohla dělat mámu. My, ty seš moje mamka a já bych vám to řekl, kdyby Alžběta do mě furt nechala, nepomlouvala mě. Vy nemáte na Facebooku a nikde fotky, protože byste se styděl, že jo, za Danu. Tak určitě to není něco, co bych chtěl prezentovat asi každému každý den, ale je to můj soukromý život a Facebook rozhodně není o to, že bych tam musel dávat každou svoji věc. Já si myslím, že by si se měl vrátit sem do Čech zpátky. Najít si normální práci, slušnou práci. Mami, ale mě je tam a trošku dobře. Se nad sebou zamyslet. Ale mě je tam dobře, mami. Dobře. Dana je na mě hodná. S Danou jsme domluvený na všem. Ty budeš já nevidím v tom Danou, žádný problém. Takhle si vydělávat a takhle chceš vést svůj život. Alžběto, já si myslím, že tohle to fakt říkáš jenom, protože jsi prostě vybrala blbou dráhu. Ty seš vysokoškolačka, máš malej plat školskej. Nevíš, kam bys dál sahala prstama. Na mě už nemůžeš dosáhnout, protože jsem mimo barák. Tomáši, ale na druhou stranu, ty jsi se nikdy učit nechtěl. Ona to dokázala, ona tu školu udělala. Nejenom střední, vysokou školu si udělala. Ty si myslíš, dneska že vysoká škola je pro každýho, mami? Ty platy zase těch učitelů stoupají, není zase na tom až tak hrozně. Jako to, co jsi teďko předvedl ty mě tady, co jsi mi provedl, jako mámě, jo? Tobě máma platila tu školu, ty ses na to vykašlal. Pak si řekl, že jedeš dělat plavčíka. A nakonec se dozvíme, že jsi tam s nějakou paní Danou, který je skoro 60. Ono je to hlavně všechno úplně jedno, ale je důležitý, když už to člověk zařídí podle sebe, jít s tou tváří do vlastního zrcadla a pojmenovat to a říkat pravdu, na tom prostě nic není. Stejně s tím nikdo nic nenadělá. Jestliže si koupíte zase letenku a poletíte zpátky, stejně půjdete za paní Danou. Ano, jsi dospělej, ale my jsme se až tady tedy dozvěděli pravdu. Řekněte si to mezi sebou, protože si myslím, že těch otázek a odpovědí ještě bude strašná spousta. No, je to takový zvláštní příběh, musím říct, a myslím si, že to dopadne přesně tak, jak si myslíte vy všichni. Tomáš si stejně koupí letenku, stejně poletí zpátky za paní Danou a ten zbytek to už ukáže čas. Mějte se moc hezky, přátelé. Já nevím, jestli by si vůbec byl schopný někdy nám říct pravdu, nebýt jako já myslím, tady to. Že ne, že by si se k tomu nikdy neodhodlal. Proč jsi, mami, teď ty jsi vychovala lhářku, teď ona o mě furt roznáší drbil, že o mě co dělá. Lhář si teďko ty.